Hodně nezvyklý pevný nůž, tady máme od firmy Buck & Bear. A dvojitý tanto. Čepel z D2. Zvláštně hranatý, zkrácený uchop. Podobně hranatě vojensky vypadající rukojeť. Mě ten styl trošku připomíná Quartermaster. Ale s tím firma Buck & Bear asi nemá nic společného. To je jenom takový postřeh. Široká čepel s dvojitým tantem. Přemýšlím, že jsem to někdy na nějakým noži viděl. Povědomí mi to je, ale nespomenu si, jestli ano nebo ne. Možná v trošku jiným provedení. Protože tady jsou ty dílky prakticky stejný těch kousků ostří. Možná to bylo v jiném rozložení toho výbrusu. Hodně agresivní takový vojenský technonůž. Kinexový pouzdro s velkým teklokem.